Moje jméno je Excise a dneska vás vítám u první části ze série Manga kolekce. Poprosím like a odběr. O co v této sérii půjde? V této sérii půjde o to, že každý rok vám ukážu update mý manga kolekce. Mangu sbírám už od začátku roku 2024. Takže tak. Manga je forma literatury, která pochází z Japonska. Takže tak. Mám tady mangu Tomy 1 až 3, což je kompletní. Na tuhle sérii chci udělat video. Tomy vyšlo v češtině v all-in-one edice od Krve. Takže tak. Přečetl jsem 4 kapitoly a mám rozečtenou 5. zatím mě to baví. Je to od mého autora, je to od mého oblíbeného autora Junjiho Ita. Od Junjiho Ita mám ještě jednu sérii. Takže tak, Tomie má live action adaptaci z roku 1998. Tahle adaptace má dalších 8 pokračování. Takže tak. Pak tady máme mangu Muzeum 1 až 3, což je taky kompletní. Tahle manga má live action adaptaci z roku 2016 a ta má pokračování. Přečetl jsem 2 kapitoly, budu pokračovat. Takže tak. Na muzeum plánuji udělat video. Pak tady máme mangu Zdál se mi zase ten stejný sen. 1 až 3, což je taky kompletní. Tahle manga je od Gateu a je to špatné vydání v češtině, protože se vám to může rozpadnout v ruce. Tahle manga nemá žádnou adaptaci na tuhle mangu. Chci udělat video. Přečetl jsem 1 volumko, neboli 4 kapitoly. První volumko jsem znova rozečet, protože prostě jsem se rozhodl, že si ji začnu číst znova. Tahle manga je od autorky Yuru Sumino. Od Yuru Sumino mám ještě jednu mangu. Pak tady máme mangu z Bamaržova zahradu. Tahle manga nemá žádnou adaptaci. Rozhodl jsem se, že si ji začnu číst znova. Na tohle mangu taky plánuji udělat video. Vlastně na všechny mangy, co budou v téhle kolekci, tak chci udělat video, takže tak. Pak tady máme mangu To bylo tvoje jméno 1 až 3, což je taky kompletní. To bylo tvoje jméno je jedna z nejhorších mang, která kdy byla napsána. Je to manga adaptace anime filmu Kimi no Na wa. Na tuhle mangu chci udělat video a rozhodl jsem se, že prostě začnu číst znova. Pak tady máme mangu Mars Red 1 až 3, což je taky kompletní. Na tuhle mangu chci udělat video. Tuhle mangu jsem ani nezačal číst, takže tak, ale chtěl bych si ji přečíst. Manga série Mars Red je manga adaptace divadelní hry Mars Red. Takže tak. Zatím všechny mangy, které jsem vám ukázal, tak bych doporučil pro začátečníkům. Chci udělat video, který bude jenom o manze a chtěl bych udělat video manga typy na začátečníky. Takže tak. Potom tady máme Temné metro 1 až 3, což je kompletní série. Tuhle sérii mám rozečtenou, přečetl jsem první kapitolu. Tuhle sérii chci pokračovat. Na tuhle sérii chci taky udělat videjko. Tuhle série nemá žádnou adaptaci, takže tak. Temné metro je out of print manga v češtině. Takže tak. Takže musíte schánět po bazarech. Pak tady máme mangu All You Need Is Kill, nebyli jste tě zabít. Tahle manga má live action adaptaci, filmovou adaptaci z roku 2000. Začnu znova. Pak tady máme mangu All You Need Is Kill, nebyli jste tě zabít. 1 až 2, což je kompletní série. Mám ji v all-in-one edici v češtině. Tahle manga má
live action adaptaci s Tomem Cruisem a tahle live action adaptace dostane za 2 roky pokračování, takže tak. All You Need is Skill nebyl stačen zabít je manga adaptace románu All You Need is Skill, takže tak. Pak tady máme mangu Deadpool Samurai. Na All You Need is Skill taky plánuju video, takže tak. Tuhle mangu jsem rozečet, přečetl jsem první kapitolu a rozečet druhou a rozhodl jsem se, že taky ji začnu odznova, takže tak. Pak tady máme mangu Deadpool Samurai. Deadpool Samurai nemá žádnou adaptaci. Deadpool Samurai má 2 volumka, takže tak. Tuhle mangu jsem rozečet, zatím mě baví, přečetl jsem první kapitolu, rozečet druhou a rozhodl jsem se, že ji taky začnu číst odznova. Pak tady máme mangu Reboot Útok z Lubin 1 až 2 od Junji Ota. Tuhle sérii jsem přečetl celou a užil jsem si ji. Na tuhle sérii taky plánuju udělat video, takže tak. Pak tady máme mangu Zvrácená 1 až 2, což je taky kompletní. Tuhle mangu jsem přečetl 2krát a mám ji fakt rád. Tahle manga nemá žádnou adaptaci, takže tak. Pak tady, jo, na Zvrácenou taky plánuju dělat video. Pak tady máme mangu Chci sníst tvoji slinivku. Tuhle mangu jsem přečetl jednou. Tahle manga má 2 adaptace, 1 live action a 1 anime. Takže tak, pak tady máme mangu Takopyho prvotní hřích 1 až 2, což je kompletní. Tahle manga v tomhle roce dostane anime adaptaci, na kterou se těším, už jsem viděl trailer, takže tak. Pak tady máme mangu Solanin, první volumko. Tuhle sérii bych chtěl určitě dozbírat, protože ta série má pouze 2 volumka. Tahle série má live action adaptaci. Pak tady máme One Shot Screech od Masazumiho Kakizakiho. Od tohoto autora mám ještě 1 sérii. Na tahle manze je dobrá kresba, taky dobrý dvojstránky. Tuhle mangu jsem přečetl 2krát nebo 3krát a tahle manga nemá žádnou adaptaci. Pak tady máme mangu Bohové lžou, což je na styl Kimi no Na wa nebo A Silent Voice nebo I Want to Eat Your Pancreas. V překladu Chci si tvoji slinivku, němý hlas a tvé jméno, neboli to bylo tvé jméno. Tuhle mangu jsem přečetl 2krát a je to za mě fakt povedený one shot. Pak tady máme mangu s bojem Eri. Tuhle mangu jsem přečetl jednou, ale plánuji přečíst znova. Je to od autora Tatsuki Fujimota, od Tatsukiho Fujimota. Sbírám 1 sérii. Tenhle one shot se mi líbil, takže tak. Pak tady máme mangu Moje vadná Mariko. Tuhle mangu jsem rozečet a rozhodl jsem si, že ji rozečtu znova. Jinak autor Tatsuki Fujimoto napsal one shot s bojem Eri, taky Just Listen to the Song, nebo Look Back, nebo sérii Chainsaw Man, nebo sérii Fire Punch. Takže tak, pak tady máme mangu Chainsaw Man 1 až 9. Tohle je tahle manga mě baví. Tahle manga je moje nejoblíbenější manga. Je to shonen. Takže tak. Jinak Moje vadná Mariko má live action adaptaci a s bojem Eri nemá žádnou adaptaci, takže tak. Pak tady máme mangu One Punch Man 1 až 3. Tahle manga má anime adaptaci, takže tak. Jinak Chainsaw Man má taky anime adaptaci. Pak tady máme Green Blood 1 až 5, což je kompletní série. Tahle manga nemá žádnou adaptaci a nezačal jsem si ji číst. Jinak tohle je manga od Masazumiho Kakizakiho, od tohohle autora jsem měl Screech, takže tak, nebo mám. Pak tady máme mangu Crying Freeman, Plačící drak.
Tahle manga má 4 live action, tahle manga má 3 live action adaptace a 1 anime adaptaci. Tuhle mangu jsem ještě nečetl, takže tak. Pak tady máme mangu Královská hra 1 až 2. Tuhle sérii plánuji dozbírat. Takže tak. Tahle série má live action adaptaci a i anime adaptaci. Královská hra je manga adaptace románu Královská hra, takže tak. Pak tady máme mangu Death Note 1 až 4. Tuhle sérii plánuji dozbírat, zbývá mi 8 volumek, pak bonusový 13. a pak 1 light novela a 1 povídky, takže tak. Pak tady máme první volumku Útok titánů. Tahle manga mě nezaujala, takže tohle volumku možná prodám, nevím. Jinak Útok titánů má live action adaptaci a anime adaptaci. Takže tak. Death Note tak má anime adaptaci a 3 live action adaptace, 1 seriálovou a další a 3 od Netflixu a pak, no podle mangy Death Note tak vyšla filmová série, takže tak. Pak tady máme Akiru první volumko od téhle, pak tady máme mangu Akira volumko 1, tahle manga mě nebaví, takže nevím, jestli to budu číst dál. Tahle manga má anime adaptaci, kterou jsem rozkoukal, nedokoukal, takže tak. Pak tady máme mangu 20th Century Boys v Perfect edici volumko 1. 20th Century Boys je jedna z nejlepších sérií, která kdy vyšla. Tuhle sérii mám rozečtenou a já ji začnu číst znova, takže tak. Tak to byla moje manga kolekce za rok 2024. Doufám, že se vám tohle video líbilo, takže se mějte a čau.